Takže, ahoj ahoj, já vás dnes zdravím a tak vítám u takového malého tutoriálu na OBS. Já když jsem začínal s YouTubem, respektive se streamingem, že teda přes 2 roky, ne, ještě to není 2 roky, 10. února to bude 2 roky. No prostě, když jsem začínal se streamem, tak jsem se na YouTube hodně koukal, jak nastavit OBS. Ale v podstatě nikdy jsem se to pořádně díky YouTube nenaučil, až díky tomu, že jsem to sám testoval a asi tak no. Abych to shrnul, já, kdykoliv jsem koukal na video, tak neříkám, že ty videa jsou špatný, jo, vysvětlím vám úplně ty základy. Ale to jsou základy nastavení tohodla, to co lidi uvidí, jo. Ale nastavení obrazu teda to je taky to, co lidi uvidí. Ale takový ty mírně složitější, já se k tomu dostanu. Vždycky jsem viděl, jak si nastavit zdroje, ale to je strašně jednoduchá věc, to zvládne každý z vás, tady si jenom kliknete. A k tomu se ještě potom vrátím, jenom ohledně obrazu, ale to až potom. Jak to se týče zvuku, tak vždycky jsem tak jenom slyšel, že pomocí tadyhle z toho si ubíráte, přibíráte decibele, přidáváte decibele, pardon, nemám to video připravený, nečtu tady žádný scénář, takže to je dost patra, když tak se omlouvám za přeřeky, ale asi tak no. Ke zvuku se taky vrátím, já totiž když zmlknu, tak taky uvidíte, je tady úplný ticho. A přitom mi tady děcka na hřišti křičej, jo, půjčí mi větrák počítače. Taky se k tomu vrátíme teda, jak to jste udělat. Ale hlavní věc, kterou tady chci probrat, je v podstatě výstup. Kdykoliv jsem koukal, jak jsem říkal už na videa, tak dotyčnej vysvětlil bitrate, jo, řekl, že se třeba závisí na internetu a ať to máte třeba takhle, jo, že by s tím třeba nějak nehejbali. Abych to vysvětlil pro vás, co se třeba v OBSku nevyznáte, nebo celkově v tomhle tom, abyste věděli, jak vy si to sami nastavit, jo. Každý má jiný internet, každý má jiný počítač. A to je velký rozdíl. Bitrate je v podstatě kolik informací se za tu vteřinu přinese. Je to vlastně datový tok, by se dalo říct, nebo ono je to takhle vlastně nazvaný. A jo. Já mám 6000 kB za vteřinu, což mi přijde pro ten YouTube v pohodě, protože někteří z vás, no ne z vás, někteří co točili tutoriály na OBS, že si dávají třeba 20 000, aby při nějakém pohybu se ten stream nepixeloval, tak je to úplná zbytečnost, protože YouTube vám to sám zkomprimuje na nějakých 6 až 7 tisíc kilobajtů za vteřinu, takže je to úplná zbytečnost. Co se teda týče toho bitrateu, tak strašně závisí na vašem internetu a zároveň na vašem počítači, jestli zvládne váš počítač zpracovat tolik dat za tu jednu vteřinu. Potom k encoderu. Nikdy, fakt nikdy jsem neviděl, že by to někdo reálně vysvětlil. Většinou jsem slyšel, jo, necháme to prostě třeba, mám tam softwarový, nechte to na softwaru, nehejbejte s tím. Softwarový encoder to je to, co vám vlastně vypočítává ten, no ne vypočítává, prostě zpracovává ten stream. Softwarový je, že vám to zpracovává procesor a hardwarový je, že vám to zpracovává grafická karta. Kvůli tomu mám tady zaplý i druhý OBS, já vám ukážu ten strašně velký rozdíl v procesoru a v grafice, abyste to sami viděli případně, tady se jak vidíte tady ty grafy. Rozkliknete jednoduše přes správce úloh a dáte si tam výkon, jo. Nic těžkýho. A k tomu, no já vám to ukážu rovnou. Každý z nás má jiný počítač, má v něm jiný komponenty. Jak bylo vidět, tak moje grafika neskutečně převažuje nad procákem. Ale vy to můžete mít třeba zrovna naopak, teda nevím, většina lidí má silnější grafiku tady na tohle. Ale jednoduše, když máte s tím problém, rozkliknete si správce úloh a přes výkon se na to můžete podívat, co vám tam dělá problém. Abych pokročil, tak formát nahrávání. Já tady mám nastavený MP4 a to vám taky doporučuji si nastavit. Protože můžete mít třeba FLVčka maximálně, nechci tady kecat, když tak zase omlouvám. Tak programy jako je Adobe Premiere, Sony Vegas a tady jste, to nemusí otevřít, řekne vám to, že prostě typ souboru není podporován, no, nevím jak přesně to chybují hlášení, jo, ale něco na ten způsob. Takže obraz, já tady mám nastavený Full HDčko, 60 snímků za vteřinu, já bych řekl, že mám docela výkonný počítač a internet mám taky v pohodě, takže mi to, nemám s tím problém tady to přenášet, jo. Ale třeba, jestli chcete streamovat, tak co si budeme, většina diváků kouká na telefonu a ne každý telefon má teda Full HDčko. Ale ten telefon podle mě třeba streamovat v HDčku, když máte slabší počítač, bohatě stačí. A jestli se vám stream seká, tak si dejte 30 snímků za vteřinu stream. Protože to strašně, ale strašně moc ovlivní vaše vysílání a kvalitu vašeho vysílání.
respektive lagy případný. Já kdybych měl problém s počítačem, radši bych streamoval na 30 snímků za vteřinu bez sekání než na 60 s mikrolagama. Tak, k tomu asi není co vysvětlovat, to si nastavíte podle svýho. No, doporučím vám, teda vysílání není úplně to stejný, co je nahrávání. Ale když začnete streamovat, zapněte si nahrávání s tím vaším nastavením a zkuste si kousek třeba zahrát, jo. Jestli vám to pojede v pohodě nebo ne, případně si to podle toho doladit. Takže já bych asi obraz a takhle to celkové vysílání už nechal být. Já bych řekl, že jsem to vysvětlil, doufám, tak nějak dobře. A další ještě velká věc, ona jako je v podstatě malá, ale zároveň velká věc, což je záznam obrazovky. Já se v jeden čas mýval, a kde pak to tady máme? Záznam hry, jo. Já to bude snímat přímo jen tu danou hru. A to já teda těžce nedoporučuju. Sice když budu mít třeba zaplý právě blicko a altabnu z něj, budu tady na ploše, tak vy uvidíte pořád blicko. Ale OBS se občas buguje a ze záhadných důvodů, mě ještě nevysvětlených, se vám to začne sekat. Když vlastně vám to vypočítává 1070, tak prostě nechápu, co se s tím děje a ono se to seká. A nejsem jediný, komu to takhle dělá. Psalo mi to spoustu z vás, že když máte záznam hry, tak se vám to seká. Takže doporučuji záznam obrazovky, za mě mnohem lepší. Se uvidíte teda moji plochu, jo, ale to se dá nějak přežít. Poslední věc, kterou bych tady chtěl změnit, je mikrofon. Já mám i studiový mikrofon, konečně jsem přestoupil z toho starého, co jsem mýval. U studiového mikrofonu jsem měl strašně velký šum. A hodně jsem se tady zajímal o ten zvuk a jak se to nastavit. A se týče zase videí z OBSka. Nikdo tady to nevysvětlil snad nikdy. Jedině kdybyste si vydali přímo video ohledně zvuku. Ale to většinou nebývá o OBSku, ale celkově třeba nevím, v Audacity. Ale ono je to strašně podobný. Potlačení šumu, to vám bude, dejme tomu nějakým způsobem potlačovat šum, tady si to nastavíte. To se doporučuju nahrát si video s tím, jo, zkusit si tam chvíličku mluvit. To je hlavně u tohohle už moje brány. Když ji mám nastavenou nějak a budu mluvit, tak kdybych si dal třeba hladinu uzavření výš, tak u některého slova mě to prostě zmlkne, jo. Když to funguje tak, že já když budu mít zaplý písničky na reprácích, tak je mikrofon nebude vnímat. Já teď když streamuju, tak streamuju na reprácích, aby tu hru neslyšíte. To je to, že když zmlknu, tak prostě nic, mikrofon mlčí. On začne vnímat až od nějaký, jak to říct, hladiny. Hladiny decibelů. A to si tady právě nastavujete, kde se bude uzavírat a kde otevírat. Ono, nevím, jak je teď přesně od nich. Myslím, že ta hladina uzavření je trošičku výš, to je možná přes 40. A ne, počkáte, jak to tady je. Jo, ne, pardon, na 33, nebo na 38. Právě já jsem se zkoušel, zkoušel jsem si natočit video, mluvil jsem a v některém videu, teda v některém slově mě to zmlklo. Prostě mě to típlo, mě to přestalo brát. Takže já to mám třeba na 38, každý z vás to zase může mít trošičku jinak, zkuste se nastavit podle svýho. Vážně doporučuji nahrát si to video, to udělá docela hodně, je to lepší než to řešit na streamu. A asi bych to tady s tím pro dnešek ukončil. Já doufám, že se vám video líbilo, že jestli se vám stream sekal nebo video, tak že už se vám sekat nebude. A na případný komentář, na případný otázky se mě ptejte dolů do komentářů, protože další video už na to asi dělat nebudu, jenom by byl nějaký třeba jakože hodně stejná otázka, jo, že bych to odpověděl pomocí videa. A to spíš ne. Já vám děkuji, že jste dokoukali video do konce a u dalšího videa nebo streamu, který bude nevím kdy, čau. Teda, chtěl jsem ještě zažibrat o lajky, ale ono je to vlastně jedno. Já když nahraju video na YouTube, tak on mi po hodině strhne asi to je kolik, 80% lajků. Takže jestli jsi nedal like, tak ho ani dávat nemusíš, protože mi ho YouTube sebere. A čus!